Dobré ráno, hezké dopoledne, hezké odpoledne, dobrý večer, dobrou noc, podle toho, kdy se na nás díváte. Je tady další pokračování studia Triko a naším hostem je tento týden Petr Levíček. Petře, vítej. Dobrý den, všechny vás zdravím. Petře, když jsi tady byl posledně, tak jsem tě představoval jako předsedu krajské organizace Trikolory v Brně. To platí dál. Ano. Ale mezi tím si trochu povýšil ještě. Ano, pardon. Od 20. ledna si také místopředsedou Trikolory, jako republikovým místopředsedou. A ještě, aby toho nebylo málo, ještě si také jedním z kandidátů, které Trikolora posílá na naši společnou kandidátku z SPD do voleb do Evropského parlamentu. Tak nevím, jestli ti mám gratulovat nebo kondolovat. Tak k tomu místu místopředsedy nebo k té pozici místopředsedy určitě gratulovat, protože to pro mě byla velká čest a zároveň No, jen si to odpovědnost. nemaluji. Je to, vím, že to zní jako obrovské klišé, ale v každém případě prostě s touto pozicí přišla zodpovědnost. Už to prostě není legrace, už je to vážná věc. Co se týče té kandidatury do Evropského parlamentu, tak tam samozřejmě já jsem na místě, kde úplně se neočekává, že bych byl zvolen, což je naprosto v pořádku. Ale pakliže bych měl vaši důvěru, tak a někdo mi chtěl dát preferenční hlas, tak bych chtěl zdůraznit, že kandidátka se dělá od vrchu, ne od spodu. Naše kandidátka je opravdu, řekl bych, výborná, vyvážená a super kvalitní, protože... A urputná. Urputná možná taky, ale já si myslím, že jako z těch kandidátů, kteří kandidují do Evropského parlamentu, tak že jsme absolutně bez konkurence. Každopádně Majerku tam bude slyšet. O tom nepochybujte. Ano, a já už se na to velice těším. Petře, jednou z podmínek té kandidatury bylo perfektní znalost některého z cizích jazyků. Zuzana Majerová ta žila 6 let v Kanadě v 90. letech. Ty jsi žil ve Spojených státech. O tom jsme si tady povídali, když jsi tady byl minulem. Jenom to v rychlosti připomeneme. Ty jsi emigroval, kolik ti bylo? Bylo mi něco přes 20 roků. A jak dlouho jsi žil ve Spojených státech? Asi 7 let plus. Takže minus. Také perfektní znalost angličtiny, předpokládám. Ano. A s tím souvisí to, proč jsem tě sem pozval. Já si chci povídat hlavně o té Americe tentokrát. Že v Americe se děje spousta věcí, blíží se prezidentské volby. Možná připomenu i to, o čem jsme si tady povídali minule. A to bylo, ty jsi přesvědčený o tom, že ty volby před 4 roky byly ve Spojených státech sfalšovány. 100% jsem o tom přesvědčený. A není to nějaké... Jen to v rychlosti zopakuj. Pro mě to není nějaká iluzorní představa nebo něco. Je to prostě založené na faktech. Je to založené na faktech. Byl o tom natočený film, kde byly tato fakta zpracována. Jmenuje se to, teď mě to vypadlo zlo, jak se to jmenuje. 200 mul. 2000 mules. Yeah. Ano, 200 nosičů. Tam je to přesně zdokumentováno na základě pohybů takzvaných pinů. To znamená jednotlivých SIM karet, které oni si nakoupili, je to možné to legitimně nakoupit, dělají to obchodní řetězce, dělá to kde kdo. Je to samozřejmě anonymní, ale můžete zdokumentovat pohyb těch jednotlivých karet. Tam je to, já to tady nemůžu překládat, ale v každém případě prostě statisticky je to matematicky zpracované, že prostě ty volby byly sfalšované, byli tam nosiči, kteří nosili po desítkách volební hlasy. Já mám ve Spojených státech ještě spoustu kamarádů, takže mě to potvrdili, jakým způsobem to tam chodí. Tady ty korespondenční hlasy prostě byly v obrovské míře zneužity. A proč teda žádná z těch žalob neuspěla? Jak si to vykládáš? Nevím. Já mám prostě pocit, že americké soudy, jako ty, které jsou ovládané demokraty, protože samozřejmě u všech soudů je důležité, jestli soudci byli jmenovány republikánským prezidentem nebo demokratickým prezidentem. A v každém případě můj pocit byl takový, a i někteří komentátoři to potvrdili, že prostě soudy z toho měli strach. Měli strach, že by prostě byl větší ostuda, kdyby prasklo, že to bylo sfalšované, nežli když se nad tím přivřou oči. Ano, přesně tak. Raději řekli, dobře, proběhlo tady něco, co bylo úplně špatně, ale pak, když by se do toho začalo rýpat, obrazně řečeno, tak by z toho byla ještě větší ostuda, protože Spojené státy se dostaly opravdu na úroveň banánové republiky v úzovkách.
a nějaké rozvinuté země, kde se teprve učí demokracii, a to samozřejmě u nejstarší demokracie na světě prakticky je obrovská ostuda, obrovská. Jsme o 4 roky dál a ve Spojených státech se vlastně chystá repríza, že s největší pravděpodobností opět dojde k souboji mezi Bidenem a Trumpem, ale zároveň jsme svědky toho, těch pokusů Trumpa vyřadit jakoby dopředu prostřednictvím soudu. Co říkáš na to rozhodnutí v Kolorádu, kde chtěli Trumpovi zamezit v účasti v primárkách? To už je naštěstí pase. Ukazuje to na tu obrovskou absurditu vlastně těchto soudů, protože vlastně soudci už nejsou soudci, ale soudci jsou aktivisté. Jsou to aktivisté, kteří vykonávají vůli demokratické strany. To znamená, ať už je to jakákoliv absurdita, tak prostě oni řeknou, ne, my Trumpa nesnášíme, pojďme udělat takovéto rozhodnutí. Tady toto rozhodnutí toho soudu v Kolorádu bylo naštěstí, se dostalo k US Supreme Court, K který nejvyššímu to soudu. k nejvyššímu soudu Spojených států amerických. Bývalý soudce nejvyššího soudu v New Jersey, Napolitano, který funguje jako politický a justiční komentátor, je velice známý, tak ten předpověděl, že to bude odhlasováno, že toto bude zrušeno, to rozhodnutí toho soudu v Kolorédu, že bude zrušeno 9-0. Znamená, že všichni budou proti. Já jsem To to znamená i ti soudci, kteří původně byli jmenováni demokraticky. demokraty, Jo. přesně tak. Já jsem tomu nevěřil. Protože jestliže jedna soudkyně, která byla jmenována Bidenem, tak když měla slyšení před kongresem, tak a byla jí položena otázka, jestli může definovat ženu, tak na tuto otázku nebyla schopná odpovědět. Pro mě to je něco, prostě to už jako, tam to postrádá jaksi jakoukoliv logiku, nebo prostě nad tím se Takže člověk i může jenom, tahle ta i soudkyně. tahle ta soudkyně, prostě on to ten Napolitano to vysvětloval, že prostě oni to museli udělat, že to bylo tak něco absurdního, že by to vlastně rozbilo úplně všechno, jakoby na čem stojí Spojené státy. Takže on to správně předpověděl a opravdu to tak dopadlo. Takže prostě v tomto směru je to, jak se říká česky, vymalováno, ale ten Trump má vlastně na sobě spoustu, spoustu dalších žalob. No, Jedna absurdnější než na to druhá. se chci zeptat, ta newyorská žaloba, která Jo. ho vlastně chce likvidovat finančně. Tak ona ho nelikviduje, protože naštěstí, jako je, kdyby to prohrál, jakože si myslím, že to neprohraje, protože ty odvolací No ale soudy to v té zvrátí. první Ale v instanci, první instanci tam kolik že má došlo, zaplatit? má zaplatit 360 milionů dolarů plus dostal zákaz činnosti on a jeho dva synové, kteří byli v čele jeho korporace. A jenom pokud o tom posluchači nemají nějaké informace, tak tam došlo k tomu, že Trump jako developer si samozřejmě půjčoval obrovské peníze na své projekty. Ptáte se, proč jako miliardář si půjčuje projekty, je to strašně jednoduché, je to o hodnotě peněz. Jestliže svoje peníze umím zhodnotit, řeknu příklad, já nevím, 6-10% a banka mě půjčí na 4%, no tak si radši půjčím od banky, protože pořád jsem jaksi, co se Ty týče těch dvě procent, procenta vydělal. pořád jsem v plusu, to je jenom obrazně řečeno, ale prostě takto to funguje. No a samozřejmě každý, kdo si v životě vzal nějakou hypotéku, tak ví, jak to funguje. Prostě člověk řekne, já tady mám něco, čím můžu ručit a já si myslím, že to má hodnotu třeba 2 miliony korun. Banka řekne, ano, vy si to myslíte, ale my tam pošleme svého odhadce a ten odhadce řekne, jakou to má hodnotu a my si bereme v potaz ten názor toho našeho odhadce, protože to je někdo, kdo má nějakou autorizaci, pracuje s námi a my k němu Jasně. máme důvěru. Takže Trumpa financovala Deutsche Bank. Šéf, a ještě abych teda řekl, za co byl vlastně odsouzen. Trump byl odsouzen k tomu, že když si půjčoval peníze, tak údajně spáchal podvod, když nadhodnotil hodnotu nemovitostí, kterými ručil. Jo. Už samo o sobě to jako zní absurdně, protože Trump sice někde do nějaké kolonky napíše, že tenhle barák má hodnotu milion, tenhle 2 miliony, tenhle 10 milionů dolarů, ale ta banka to bere jenom jako orientační, protože tam potom pošle svého odhadce a ten řekne ano, ano, ne, možná víc, možná míň, a řekne ano, Jasně. tady se nám to líbí, takhle to sedí. To znamená, to, co tam ten žadatel napíše, to je jenom prostě orientační číslo, které víceméně nikoho nezajímá, protože důležité, ať už je to u nás, ať už je to v Americe, ať už je to kdekoliv, prostě ten, kdo půjčuje peníze, tak ten si zajišťuje, odhaduje tu hodnotu těch nemovitostí, kterými ten dlužník ručí. To znamená, stejně tak to bylo v Americe.
A takže říkat, že někdo spáchal podvod, že do nějaké A kolonky on napsal někoho nějaké jiné okrad teda číslo. tím, Ne, nebo? ne, ne. Ne. Dopadlo to, já ti jenom k soudu přišel vypovídat, nevím už přesně, co měl za funkci, ale byl to nějaký nejvyšší šéf Deutsche Bank v Americe. Jo. A vypovídal zhruba v tomto smyslu. Pan Trump a jeho korporace byli pro nás nejváženějšími zákazníky. Každá banka se prala o to, aby ho získala jako zákazníka. Veškeré dluhy byly na dolar a na den přesně splacený, nikdy nebyl v prodlení, byl to pro banku vážený zákazník, protože jsme samozřejmě na něm vydělali peníze a kdykoliv by pan Trump a jeho korporace chtěli s námi spolupracovat, tak vždycky budou mít otevřené dveře a vždycky ho uvítáme, abychom mu mohli půjčit další peníze. A prásk 360. A prásk 360 milionů pokuta, zákaz činnosti ve státě New York pro Donalda Trumpa a jeho dva syny. Něco tak absurdního se prostě nedá popsat. Na druhou stranu... Proč nám to takhle nevysvětlí naše média? To chci právě říct. Jim, tak povídej. Na druhou stranu tohleto, protože v Americe, Amerika není jak Německo, v Americe cíl každého Američana je vlastnit svůj dům. To znamená, každý Američan, který pracuje, tak si aspoň jednou za život prostě půjčí peníze, aby si mohl koupit hypotéku. Někdo dvakrát, někdo třikrát, ale i ten nejobyčejnější Američan si prostě půjčí jednou za život peníze, veme si hypotéku, aby si mohl koupit svůj vlastní dům. To znamená, každý ví, jak tady toto funguje. To znamená, že když oni takovouto žalobu, když se dostane do zpráv a lidé, kteří chodí do bank a půjčují si peníze a ví, jak to funguje, toto jim je naservírováno, prostě vidí, že to, co jim ten Trump říkal před 4 lety a před 6 lety, že prostě tady je něco špatně, oni naraz poznávají, že na tom, i třeba když se jim předtím ten Trump nelíbil, tak naraz chápou, že prostě je to hon na čarodějnice a že prostě to už nemá s politickým bojem o nějakých názorech, o nějakých myšlenkách, o nějakých ideích, nemá to nic společného. Prostě soudci, kteří byli zvoleni demokratickým, nebo jmenování demokratickým prezidentem, tak prostě fungují jako prodloužená ruka demokratické strany a jsou z nich aktivisté. A ti Američani to vidí. A tím pádem jednou v jednom projevu Trump prohlásil, že by to znělo sice tak trošku jako masochisticky, kdyby řekl, že prostě tady tyhle ty soudy jakože mu dělají dobře, protože mu to nedělá dobře, ale na druhou stranu on říkal, každá obžaloba, každý nový soud, mně se zvedají preference. Protože i ti lidé, kteří třeba řekli, no, jako my jsme třeba toho Trumpa neměli až tak moc rádi, on je takový moc, já nevím, nabubřelý, arrogantní, já nevím, co všechno si mysleli, tak naraz vidí, že zaprvé jeho politika fungovala. To, co na něho teďka zkouší, že to prostě je absolutně absurdní a nesmyslné. A vidí, kam to dopracovala vláda po 4 letech nebo 3,5 letech prostě demokratů a Bidena v Bílém domě, takže ten Trump získává neustále větší a větší preference. No ono to vlastně podobně funguje i u nás, podívej se, jak stoupají preference Babišovi, kterého taky chtěli usoudit a konec konců něco podobného jsme viděli i na Slovensku. Ano. Že vlastně celá garnitura, která přes soudy chtěla zlikvidovat Fica a spol, no tak Fico je zpátky u moci. Petře, točíme ve středu, zrovna včera proběhly primárky americké v Mississippi, v Georgii a ve státu Washington a už u obou v uvozovkách staříků je to tak, že mají jisté nominace, Biden od demokratů, Trump od republikánů. Myslíš si, že se ještě může stát to, že by na poslední chvíli demokraté jakoby toho svého staříka jako zrušili a nasadili tam, mluví se o Michelle Obamové nebo o někom takovém, no, nebo Hillary možná si ještě někde v koutku to pomýšlí. Je něco, na co já neumím odpovědět, protože každému, kdo sleduje dění ve Spojených státech, tak je naprosto jasné, že prostě Biden je člověk, který jako je úplně mimo realitu. Ale to těm kruhům, které ho vodí, vyhovuje. To jsem přesně chtěl říct, jo. Že není, jestliže máte opravdu takový systém, kde teda máte prezidenta jako figurku, tak není lepší kandidát. Protože jestliže tam budete mít někoho, kdo, no jako já nechci mít úplně jaksi konspirační tady, spřádat konspirační teorie, ale my sice nemáme 80-letého prezidenta, ale ono to jako trošičku je i podobné, protože jestliže někdo neumí dát dohromady jednu rozvinutou větu, jestliže projevy není schopen ani přečíst,
tak to taky poukazuje jako na to, jak je Jo. takový to člověk, jak může být ovládán. Další věc, která se týká Ameriky, ale nesouvisí to s tím, co my tady žijeme, je financování nejrůznějších projektů či válek. A ve Spojených státech se vede spor o to, jak financovat zeď na americko-mexické hranici a jestli financovat ukrajinskou válku, jestli podporovat nebo jak podporovat Izrael. A republikáni to navzájem podmiňují, kdežto demokraté by hrnuli další a další peníze na Ukrajinu. Jak ty vidíš tohle? No, ono to není o tom, jak to financovat, protože prostě tak, jak fungují americké finance, to je pro mě něco jaksi úplně nepochopitelné, protože Amerika je tak příšerně zadlužená, že to je úplně mimo moje chápání, asi mimo chápání většiny ekonomů, ale tam jde spíše o tu vůli. A republikáni samozřejmě už pomalu chápou nebo začali chápat, že válka na Ukrajině je jedna obrovská pračka na peníze, kterou samozřejmě nedělají oni, ale kterou dělají jejich demokratičtí kolegové. Nemluvě o zapojení Bidenova syna na Ukrajině, kde tam prostě jako jeho rodina tam prala peníze a byly tam prostě obrovské skandály z toho. To je takzvaný laptop from hell, neboli počítač, který jeho svetovaný synáček Hunter zapomněl v nějaké půjčovně. No a podle amerických zákonů, když si nikdo ten nějakou takovouto techniku nevyzvedne asi do 60 dnů, tak automaticky propadá tomu, kdo ji měl opravovat, protože jinak by se tam jim skladovali zásoby starých počítačů a nikdy nevěděli, co s nimi. Takže tento člověk to vzal, když mu to propadlo zcela legitimně, otevřel to a podíval se, co tam je, no a málem mu slezly vlasy z hlavy, protože zjistil, že tam prostě je spousta informací, které víceméně ohrožují bezpečnost Spojených států amerických, protože poukazují na prostě drogové dýchánky, kšefty s Ukrajinou, já nevím co všechno, prostě veškeré lumpárny. No a to se stalo ještě před volbami v roce 2020, no ale samozřejmě díky tomu, že americká média hrají do not demokratům, tak vlastně totálně všechny tyto zprávy potlačili. Na Facebooku dokonce Zuckerberg přiznal, že prostě za ním přišli pánové, já nevím, jestli z FBI nebo z nějaké organizace, no a víceméně ho přesvědčili o tom, že tyto zprávy by neměly být šířeny. Takže veškeré tady tento informace o laptop from hell byly potlačeny, aby si Američané a americká veřejnost nemohla udělat obrázek na to, jak to funguje v Bidenové rodině. Samozřejmě během těch 4 let už to nešlo utajit, takže už naráz přiznali, že teda laptop existuje, že opravdu tam nějaké teda poškozující zprávy byly a tak dále, takže už se to rozmázlo, no ale samozřejmě prostě, že jsme zase o 4 roky později, že jo, takže. Takže v Americe vůle financovat ukrajinskou válku jde takhle dolů. Ano, hlavně především ze strany republikánů, Jasně. kteří poukazovali už od začátku na to, že poukazovali na fakt, že posílat do Ukrajiny, to znamená do země, kde korupce hraje absolutní prim, je to jedna z nejskorumpovanějších zemí prostě v Evropě 100% a i na světě, tak posílat tam peníze na paletách je čiré šílenství, které jsou nezdokumentované, nikdo neví, kde končí a tak dále. Takže na to poukazovali už od začátku. No a teďka, protože získali většinu v kongresu, tak začali tlačit na to, že teda dobře, vy chcete peníze pro Ukrajinu, ale my chceme, aby se dostavil plot na hranici s Mexikem a aby se zastavila ta šílená masová migrace, která tam je de facto úplně řízená, protože tam chodí davy lidí, prostě tisíce a tisíce, ne, tisíce, statisíce lidí, prostě jak kdyby to bylo po Václaváku. Oni si vlastně dovážejí voliče, nebo Oni respektive si myslí, ano. nafukujou tím, protože i tyhle ty migranti, kteří ještě nemají občanství, tak se vlastně počítají potom, kolik má mít který stát volitelů nebo zastupitelů nebo Přesně tak. poslanců. Oni si myslí, jak jsi správně řekl, že si de facto dováží voliče, ale ne vždycky jim to vyšlo. Protože například, když byla migrace z Kuby a tady z těch hispánských zemí, tak tam se to úplně otočilo proti ním, protože dneska Hispánci volí všichni republikány, protože Hispánci jsou, většina z nich je pracovitých a protože Jo. každý, kdo pracuje a kdo takzvaně si vydělává sám na chléb ve zdejší, Jo, tak jo, jo.
logicky naprostá většina těchto lidí volí republikány, protože vlastně, když já jsem byl v Americe, tak taková ten obrázek o republikánech a o demokratech byl takový, ale to je před 30-40 lety, že prostě republikánská strana, že to je strana golfových klubů a tenisových turnajů a prostě americké smetánky, a demokraté, že je to strana dělnické třídy. Ono to samozřejmě nebyla pravda, ale byl to takový ten obrázek. Dnes je to úplně, ale úplně otočené. Dneska demokraté je strana elitářů a každý, kdo pracuje, kdo si sám vydělává na chléb zdejší, není takzvaným čerpačem veřejných dotací, tak prostě naprostá většina z těchto lidí volí republikány, protože vidí, že ti republikáni stojí za pracujícími lidmi. Za tím, co říkáme my, za tím, co je normální, normálním světem. Já se vrátím k té otázce, takže zatímco v Americe tam jako o tom přemýšlejí, tak naše vláda, Fialova vláda, naprosto bezhlavě schání peníze teďka, aby poslali 300 tisíc dělostřeleckých granátů, možná 800 tisíc. Prostě dál se upnuli, jejich jediná politika je Ukrajina, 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 cpát tam peníze. Teď se dokonce uvažuje o tom, jestli bychom tam neměli poslat vojáky. Jako stává se z toho téma nejenom vlády, ale i prezidenta Pavla. Jak hodnotíš tohleto počínání české vlády? No tak nejenom české vlády, je to prostě naprosto šílené, protože tito lidé všichni jsou zcela mimo realitu a jediné, co je omlouvá, aspoň v mých očích teda, tak že si tam dělají nějaký biznis. Protože jako každý, kdo si myslí, že Rusko odejde z těch okupovaných území, nebo že dokonce vrátí Ukrajině Krym, prostě to je černé šílenství. To si můžeme myslet jenom prostě naprostý jako naivní blázen. A myslíš si, že opravdu oni jsou tak pitomí, nebo jsou jenom navedení, nebo jsou zaplacení? Netroufám si říct, já si myslím, že je v tom, za prvé v tom nějaká ideologie, za druhé v tom 100% budou peníze, protože válka na Ukrajině, jak jsem řekl, to je největší pračka na peníze, ale myslím si, že ty peníze tam pere úplně někdo jiný než ti naši mopslíci, kteří si říkají teda vláda České republiky. Takže oni jenom si myslí, že prostě je tady nějaká myšlenka, nějaký ideál, že se tady stala nějaká nespravedlnost, ale politika není o nějakých ideálech nebo nějaké nespravedlnosti, prostě politika je o faktech. A faktem zůstává, že každý, kdo si myslí, že Rusko odejde z těch okupovaných území tam, kde se dostalo, nebo že vrátí Krym Ukrajině, každý, kdo si toto myslí, tak je naivní blázen. Prostě, protože a naši vojáci na Ukrajině, co na to říkáš? To je úplně šílenství. Jako já říkám, zemřít za svoji vlast je hrdinství. Zemřít za zájmy cizí velmoci v jiném státě je prostě nesmyslné šílenství. Bláznovina. Čas strašně utíká. Poslední otázka. Korespondenční volba. Ty jsi také americký občan, ty máš dvojí občanství. Ano. Budeš volit v amerických volbách? No, já bych samozřejmě mohl. Stačilo by, abych přijel sem v Praze, že jo, z Brna, tak jako mám to 200 kilometrů. Nebo korespondenčně bys mohl? Nebo nevím, jak funguje korespondenční volba, nevím, ale stačilo by, abych se zaregistroval a přijel volit na ambasádu. Ale já to nedělám, protože já si myslím, že zaprvé si myslím, že člověk by měl sedět jako zadkem na jedné židli. Já 30 nebo kolik více let jsem zpátky v České republice, žiju tady, získal jsem zpátky české občanství, volím tady naprosto pravidelně ve všech volbách, teď na stará kolena jsem vlastně začal být aktivní i v politice, tak já prostě si nemyslím, že by bylo správné, abych já jaksi rozhodoval svým jedním hlasem o dění, já jsem trumpista, já jsem prostě republikán hardkorový, ale myslím si, že není správné, abych já, protože žijí tady, tady a já říkal Američanům, jako já pomáhal, ne, já si prostě nemyslím, že to je správné. No, a takže ona je to vlastně strašně třaskavá směs. Ono nejde jenom o to, jako ta korespondenční volba, kterou chtějí zavést, ale když tomu přičteme tu změnu zákona o občanství, kdy oni chtějí nadělit občanství a nevím 4 generace zpátky, proč by nějací starousedlíci v Austrálii s vráceným občanstvím měli rozhodovat o tom, kdo bude vládnout v jejich dávné vlasti? To je jedna věc, je to samozřejmě úplný nesmysl, protože ti lidé, polovina z nich třeba umí česky nebo ani neumí česky, někteří z nich vůbec neví, o čem tady ta politika je.
Protože když už se zajímají, já mám samozřejmě rodiče třeba mý měli kamarády v Austrálii, kteří už tam žili od 68. Takže oni se třeba jakoby zajímají okrajově o tom, co se tady děje, ale oni tam mají, věřte mi, jako svých problémů dost. Takže já to vidím tak, že toto je samozřejmě jeden problém, ale druhý problém je, že prostě korespondenční volba je otevření pandořiny skřínky. Je to prostě něco, co se může zvrhnout do situace, do které se dostaly Spojené státy. Samozřejmě oni si vzali jako záminku, tam už nějaká korespondenční volba byla, ale oni si vzali jako záminku COVID a teď se to celé prostě namnožilo, celé se to prostě zvrtlo do situace, kdy opravdu nosili ti, jak jsme tomu říkali, ti nosiči do těch dropboxů nosili hlasy po desítkách, možná stovkách. To už prostě, to už nejsou volby. Jasně. To už je komedie, která si hraje na volby a právě díky tomu systému voleb oni nemuseli fixlovat v Kalifornii, oni nemuseli fixlovat v Texasu, oni nemuseli fixlovat na Floridě. Jim stačilo pár swing states a ještě a ne celý státu. Pár okresů. A pár okresů. To je strašně jednoduché. To je prostě dokonalý podvod a já prostě nechci, abychom se mi dostali do stejné situace. Je to prostě, to je nesmysl. Prostě každý, kdo chce v zahraničí volit, tak může jít volit na ambasádu. Tečka. Super, krásná tečka za dnešním povídáním. Petře, děkuji, že jsi tady byl. Já děkuji. Bylo to jako obvykle zajímavé. Díky. Vážení přátelé, naším hostem byl tento týden místopředseda Trikolory a kandidát do Evropského parlamentu Petr Levíček.